Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, a vidím, že i milí přátelé, tedy někteří zde sedící, a kdo nás poslouchá, také milí přátelé, ano, vítám, a kdo nás poslouchá online, tak to vůbec netuším. Úvodem bych chtěl poděkovat panu doktoru Hertlovi a panu inženýru Hoškovi, že nalezli odvahu pozvat na prezentaci k právnímu rámci opět mě. Já jsem tady byl minule, ale už jsem taky koukal, že to bylo asi 5 let. A od té doby se ledaco změnilo a já se předem omlouvám, já tady nebudu prezentovat jako někteří mý předřečníci dnes názory státní správy v oblasti ochrany přírody. Já mám už vlastně někde od roku 2010 jakýsi ban. Já jsem považován za rebela v oblasti ochrany přírody. Takže už za času vlád ODS v letech 2010 až 2013 jsem byl kvůli svým postojům prezentovaným na veřejnosti i na tedy různých fórech, třeba vyloučen z Rady Národního parku Šumava spolu s celou její vědeckou sekcí, pak jsme založili stínovou vědeckou radu, pro stejné postoje, to znamená opět hájil jsem ochranu přírody i proti tehdejší vládní linii, tak jsem byl vyloučen z rozkladové komise ministra životního prostředí. A pak následovaly ještě horší vlády, ačkoliv jsme tomu nechtěli věřit, Andreje Babiše nevýjímaje, ale i Bohuslava Sobotky, kde byl Andrej Babiš v uvozovkách jen ministr financí. A to, že teď je pětikoaliční vláda, když premiér je opět z ODS, tak mě ubezpečuje v tom, že i nadále mám zákaz, tedy jaksi jednak přednášet pro státní úředníky, jednak rozhodovat kauzy v rozkladových komisích, jednak být členem různých rad a tak dále a tak dále. Pro můj nesmiřitelný postoj vůči řadě kroků, které ať už je na ministerstvu kdokoliv, tak prostě já to vidím zase z jiného úhlu pohledu. Takže věřím, že byste tady rádi uvítali spíš kolegyni Trojanovou, kolegyni Mazancovou, kolegyni Vilímkovou, Langrovou, případně tedy kolegyni Jelínkovou, kolegu Tuháčka. Tak se omlouvám, budu se snažit teda vám poskytnout, co budu znát. Já jsem před 5 lety tady vlastně končil takovou optimistickou vizí, protože zrovna byl přijat zákon 123/2017, kterým se tehdy zlepšila situace ve 114 v mnohých ohledech, a to velmi chytře, protože tehdy se, jestli si pamatujete, ještě pozornost soustředila na projednávání především nové úpravy národních parků, ale nás tehdy napadlo spolu s některými kolegyněmi ze státní správy, že bychom mohli toho využít a pokusit se tam v té novele napravit některé hrůzy, které tam byly v posledních 20 letech postupně schvalovány parlamentem, což se nám povedlo. Všichni, včetně tehdejšího prezidenta Zemana, se soustředili na národní parky a povedlo se nám například odstranit naprosto šílené paragrafy, které tam do té doby byly, jakože třeba výjimky ze zvláštní druhové ochrany udílela vláda České republiky v řízeních, která byla absolutně v rozporu s ústavními pravidly, se správním právem a vlastnickým právem a další a další. Takže tehdy jsem byl velmi optimistický. No, dnes už tak optimistický nejsem, protože to bylo také poslední to pěkné, co šlo tehdy pochválit. Takže já bych dneska chtěl tedy v první části, protože tenhle ten kurz je teoreticko-praktický, tak bych chtěl shrnout nějaké teoretické aspekty toho právního rámce ochrany přírody a krajiny. A pak bych chtěl vysvětlit v té druhé části,
na aktuálních příkladech a otázkách, včetně tedy judikatury našich vrcholných soudních institucí, proč vlastně tam mám tu dvojtečku a ta slova na rozcestí. Tak a doufám, že pak bude bouřlivá diskuze. Letošní rok by se měl nesmazatelně zapsat v tom pozitivním slova smyslu do dějin ochrany přírody, už jenom proto, že tedy budeme slavit za pár dní přijetí našeho základního zákona v tomto oboru, zákona o ochraně přírody a krajiny. A na to se patrně tedy soustředí pozornost. Já bych chtěl jenom upozornit tak nenápadně, že těch jubilantů letos je více. Asi všichni děláte něco s Naturou 2000, takže směrnice o stanovištích se rozhodně také dostane, myslím, pozornosti. A kromě toho se jistě dostane pozornosti dvěma významným mezinárodním úmluvám v této oblasti. Jedna opět 30-letá úmluva, která je základem pro opatření v trošku širší oblasti a širších směrech, než je ta klasická druhová a územní ochrana přírody a krajiny. Tedy mám na mysli úmluvu o biologické rozmanitosti, která byla přijata také před 30 lety na tom summitu země, té druhé celostové konferenci OSN v Rio de Janeiro. A my jsme si vlastně připomněli možná trošku s půlročním předstihem výročí Pařížské úmluvy UNESCO o ochraně světového kulturního a přírodního dědictví. Ta má sice výročí až letos, ale v loňském roce se povedlo naprosto zásadní zářez, kdy tady po mnoha desítkách let, jak víte, se konečně povedla ta chytrá nominace, první zápis na seznam světového přírodního dědictví za Českou republiku Jizersko-horské bučiny. Myslím si, že to byla velmi chytrá nominace. Trošku samozřejmě odlišný diplomatický přístup než v těch předchozích letech, kdy se neúspěšně Česká republika pokoušela nominovat třeba třeboňské rybníky, český ráj a podobně. Takže já doufám, že tady se pozornost soustředí v těch všech oslavách a ekonomických krocích a koncepčních krocích a i právních krocích, nejenom tedy na ten zákon o ochraně přírody krajiny. Já jsem představitel oboru právo životního prostředí, takže letos bychom mohli klidně si připomínat i další výročí přijetí prvního zákona o posuzování vlivu na životní prostředí nebo stále platný zákon na ochranu zvířat proti týrání. Ale myslím si, že to už trošku by šlo nad rámec toho, co my tady máme za úkol v tomhle kurzu celoživotního vzdělání si k tomu říct. Já jsem řekl, že jsem představitel oboru právo životního prostředí, nicméně považuji se za zakladatele a průkopníka jakési samostatné subkategorie. Obor, který nazýváme právo ochrany přírody, nebo také právo ochrany přírody a krajiny podle toho, jak zní akreditace na té které vysoké škole. A vlastně zhruba od poloviny té předminulé už dekády, čili někde od roku 2005, vzniká na především zemědělských a přírodovědných veřejných vysokých školách. Tento obor, který tam dokonce je často akreditován jako státnicový předmět. Takže to je vlastně to jádro a dokonce už se to vyučuje i na jedné právnické fakultě a třeba jich bude i víc za čas. Je to stále součást systému práva životního prostředí a já za chvíli na systému vlastně pramenu chci demonstrovat, jak ale velmi úzce je to vzájemně propojeno. Na druhou stranu zase už dnes existuje velké množství právních norem, jak na úrovni národního práva, tak evropského, tak mezinárodního. A
na té úrovni národního, nejenom samozřejmě v České republice, ale i ve všech jiných zemích, zejména Evropy, ale i řady dalších kontinentů, které mají trošku odlišné předměty regulace, předměty ochrany, které mají některé specifické právní vztahy, případně ekonomické nástroje, jsou tam lepším specifické koncepční nástroje, dobrovolné dohody a tak dále. No a tudíž se tedy postupně, podobně jako se třeba odděluje zemědělské právo jako samostatná subkategorie, pokud se odděluje třeba v posledních letech zažívá boom energetické právo a další, tak i si myslím, že právo na svou existenci má ta ochrana přírody. Samozřejmě klíčovým je tedy zákon o ochraně přírody krajiny, ten jubilant, ale za chvíli ukážu, jak jsou potřebné i další a jak je to systematizováno, přičemž ten systém nepochybně je založený i na systémech, které jsou běžné i v okolních státech. Tak, pokud jde o tu rovinu mezinárodní, už jsem to tady naznačil, některé ty jubilanty, je třeba říct, že to naše vnitrostátní právo se významně opírá a, nebo pramení z těch hlavních celosvětových a evropských mnohostranných úmluv na ochranu přírody. A tady je to teda rozděleno tak, že v té z vašeho pohledu levé části jsou to úmluvy zahrnující v podstatě evropský kontinent, v té pravé části je to 5 celosvětových globálních úmluv, kde počty smluvních stran jsou velmi vysoké, 170-180 stran a velmi často jsou tam členy i třeba Evropská unie. Takže tohle je nepochybně ten základ, který ovšem máme až po listopadu 89. Do té doby, přestože řada z nich už existovala, vlastně ty základní a první jsou z počátku 70. let, tak do té doby z politických důvodů jsme jako Československo nemohli přistoupit k německým úmluvám. Některé vznikají samozřejmě až po listopadu 89, jako řada těch evropských a nebo u těch světových, pochopitelně ta CBD. Pro vaši představu, Česká republika je dokonce signatářem několika mezinárodních úmluv týkajících se ochrany přírody a dokonce tedy i jiných složek životního prostředí i na jiném kontinentě, a sice antarktickém kontinentě, ale to už je taková obskurní zajímavost. Samozřejmě ta rovina evropská, je třeba říct, samozřejmě vstoupili jsme do Evropské unie až 2004, nicméně pracovalo se od zhruba roku 98 velmi intenzivně na transpozicích nebo přípravě transpozic, aproximaci, přibližování se evropského unijního práva. Na některých těch předpisech, které tady uvádím, v řadě případů bylo zohledněno tedy v existující legislativě, jako třeba některé ty původní směrnice, jako bývalá směrnice o ptácích z roku 79, ta směrnice 92-43, ta jubilantka o habitatech, o stanovištích, a nebo se přijaly řešení, že se transponuje příslušný právní předpis do samostatného zákona, na rozdíl třeba od některých zemí typu Německo, se tady přijal nový zákon, a sice zákon o zoologických zahradách, který představuje vlastně tu skupinu legislativních předpisů sekundární úrovně v oblasti ochrany druhů ex situ. Dalším příkladem by byly botanické zahrady, ale takový sekundární právní předpis Evropská unie zatím nemá a my zatím také ne, byť tedy profesor Damohorský před časem přišel s jakýmsi legislativním výkopem toho návrhu.
Samozřejmě rozlišujeme tady nejenom druhovou, ale i územní ochranu, tam je to zřejmé, tam je základem tedy samozřejmě pro lokality soustavy Natura 2000 zase směrnice o ptácích a směrnice o stanovištích. Tady to zřejmě bude brzy doplněno připravovaným novým předpisem, patrně ve formě směrnice, protože zatím tady nevidím příliš právní důvody, proč by to mělo být jinou formou, například nařízením. Připravuje se právní předpis, který zatím se tedy označuje spíše v angličtině, český ustálený překlad ještě není, Nature Restoration Law, čili něco, co by mělo doplnit ty dvě směrnice v oblasti územní ochrany o jakási pravidla, jaksi revitalizace, renaturace území poškozených při různé činnosti těžební, ať už samozřejmě v oblasti hornictví, anebo stavební a dalších činnostech. Tak to nás možná tedy čeká, to zatím je skutečně velmi ve hvězdách. Jinak samozřejmě sem patří i některé další skupiny předpisů, určitě významnou, která nepochybně je z hlediska cílů třeba počítat do oblasti té právní úpravy ochrany přírody, je oblast regulace mezinárodního obchodu s ohroženými druhy CITES. A ta je skutečně tedy dnes velmi košatá. Základem je to základní nařízení z roku 1997, ale je tam celá řada i prováděcích nařízení komise a vedlejších dalších doplňujících sekundárních pramenů, takže i tohle se nepochybně musí tedy zohlednit. Toto všechno je tedy víceméně tím základem. Zajímavé v tom jsou záležitosti zejména těch nařízení, kdy i přes tedy absenci některých prováděcích předpisů v národních státech je nutné počítat prostě s některými ustanoveními, s některými právy a povinnostmi. Takhle například teď se dotváří legislativně na té úrovni zákona, už se tedy dotvořila s účinností od 1. ledna letošního roku, ale ještě si myslím, že té oblasti koncepční se bude připravovat řada metodik a postupů. Mám na mysli samozřejmě to nařízení z roku 2014 o prevenci a regulaci zavlékání či vysazování šíření invazních nepůvodních druhů. A ty předpisy CITES jsou ostatně také nařízením, ovšem tady už ta právní úprava je delší dobu, dokonce vlastně současný zákon adaptující nařízení CITES je už druhý historicky v pořadí. První byl právě v roce 1997. Tak, ale samozřejmě je nutné do toho počítat také některé obecné průřezové normy, protože když jimi zalistujete, tak se významně zjistíte, že se významně dotýkají i oblasti právě ochrany přírody a krajiny. Určitě za pozornost stojí ty směrnice, které jsou na vlastně preventivní opatření, preventivní ochranu přírody. To jsou zejména obě dvě směrnice o posuzování vlivů zamýšlených záměrů či koncepcí. A potom směrnice, které se týkají prosazování té ochrany životního prostředí, ochrany přírody a krajiny. A v obou dvou, směrnice o trestně právní ochraně z roku 2008 a směrnice odpovědnosti za škody na životním prostředí z roku 2004, jsou četné články, které výslovně se dotýkají třeba směrnic o ptácích, směrnic o stanovištích. Případně třeba u té trestně právní ochrany je to i CITESka. V současné době se mimo jiné připravuje významná novelizace rozšíření té směrnice o trestně právní ochraně životního prostředí o další skutkové podstaty. Doposavať to bylo spíše velmi obecné, teď se tam budou dodávat i konkrétnější skutkové podstaty, takže brzy se rozhodne, jakým směrem se vydá také novelizace našeho trestního zákoníku. Určitě to
bude obohaceno o některé trestné činy v oblasti ochrany vod, ale také se plánuje rozšíření v oblasti ochrany přírody a třeba i záležitosti týkající se geneticky modifikovaných organismů nebo třeba toho zmíněného zavlékání, vysazování a šíření invazních nepůvodních druhů. Ale to je také hudba budoucnosti. Tak, pokud jde o vymáhání těch vlastně závazků členských států, tady je velmi aktivní komise v tomhle směru a Soudní dvůr Evropské unie to velmi hlídá. A z celé oblasti práva životního prostředí jsou to dnes skutečně významné množství, kolem třeba tisíce. A víc než 300 případů by se dalo přiřadit té oblasti ochrany přírody. Tady máte nějaké největší hříšníky, je logické, že někteří z nich jsou teda původní členské státy, ale už se tam propracovávají i některé, které přistoupily později, Polsko nebo ještě Malta by se tam také třeba dala přidat. Česko mám tady s otazníky dvěma, no, protože také jsem se v posledních 20 letech podílel občas na stížnostech do tedy příslušných evropských institucí, ale proti nám stáli zase jiní právníci, takže jakkoliv tady těch řízení o porušení smlouvy zahajovala komise proti České republice na úseku ochrany přírody, krajiny a biodiverzity řadu, tak ani jedna se nakonec nedostala do fáze rozsudku Soudního dvora EU. Na rozdíl od Polska, kde třeba ta kauza Bělověžský prales je poměrně dost v živé paměti ještě i vás, co se o to zajímáte, třeba já nevím, až v posledních 5 letech. Typy protiprávních jednání, které tady vidíte, bych rozdělil podle té judikatury asi do těch 4 směrů. Samozřejmě ten první bod nenavržení, respektive nevyhlášení chráněných území, to se pro většinu států týkalo spíš dřívější doby, ale některé tedy s tím mají problém samozřejmě do dneška. A zbytek jsou typické případy, které se řeší v podstatě dnes a denně, týkající se tedy nezákonných stavebních projektů či plánu jejich výstavby, kde velmi často třeba absentuje naturové posuzování vlivu na životní prostředí, nebo třeba neabsentuje, ale potom ten výsledný plán či projekt se schválil, přestože to naturové posuzování tam říkalo trošku něco jiného. Nezákonný lov živočichů a nezákonné využívání vůbec přírodních zdrojů, nejenom tedy samozřejmě oblast fauny, flory, tak to jsou další takové typické případy. A někde jsou to skutečně velmi složité záležitosti. Většinou se tam řeší střety různých veřejných zájmů, zájem na ochraně přírody na jedné straně, zájem na výstavbě veřejné infrastruktury, včetně třeba bezpečnosti silničního provozu či protipovodňová opatření. To jsou takové klasické případy, které řešil Soudní dvor EU už mnohokrát. Tak, vnitrostátní právo, než tedy přejdu k tomu našemu, jenom řeknu, že samozřejmě i okolní státy a v podstatě všechny státy v Evropě a nejenom v Evropě už v podstatě v posledních 30-40 letech mají poměrně stabilní ten systém jak toho širšího práva životního prostředí na té národní úrovni, a v těch evropských státech samozřejmě opřené zase o ty mezinárodní úmluvy a prameny evropského unijního práva, tak jak to platí i u nás, tak tohleto je záležitost skutečně velmi důležitá, protože řada z vás pracuje třeba v těch příhraničních chráněných územích. Samozřejmě všechny naše 4 národní parky jsou příhraniční, to víme, řada chráněných krajinných oblastí a tak dále. Takže možná není někdy úplně od věci se podívat, jak vypadá ta legislativa v oblasti ochrany přírody a krajiny u sousedů. Že jo. Jedná se samozřejmě o Německo, Polsko, Slovensko a Rakousko. A zejména tedy ta německá právní úprava v průběhu 20. století jeden čas bývala
součástí i tedy právního řádu, byť v období nesvobody za období protektorátu Böhmen und Mähren za druhé světové války i součástí tedy české legislativy, ale pak zneplatněná Benešovými dekrety samozřejmě. I když pak její další osud nebyl tak úplně nezajímavý, ale to tady nechci unavovat. Co je důležité, Německo, Polsko i Slovensko mají samostatné zákony o ochraně přírody a krajiny, byť třeba v Německu, protože je to federativní stát, tak samozřejmě jednotlivých 16 spolkových zemí může mít a také má obvykle své vlastní zákony z oblasti ochrany přírody a krajiny. Ovšem tam je to kvůli ústavnímu rozdělení té federace trošku rozděleno, že teda ten určitý základ je na té společné úrovni a pak tedy jednotlivé země si můžou tam doplnit pouze něco. Polsko, Slovensko, tam není problém, to jsou unitární státy podobně jako Česká republika. Co je ovšem problém, zaznamenal jsem, že nás poslouchá i kolegyně Reitrová, takže zdravím do Podyjí, Podyjí to zná. Rakousko je na tom trošku jinak. Rakousko nemá na společné federální úrovni jednotný zákon o ochraně přírody a krajiny, a tak zde ta právní úprava záleží na jednotlivých zemích spolkových, těch je 9, jednou z nich je i Vídeň tedy, takže i Vídeň má vídeňský zákon o ochraně přírody a krajiny. A tedy máme 9 zákonů na ochranu přírody a tudíž ne všechny jsou stejné. Tam je určitá roztříštěnost těch jednotlivých zemích a ono je to také, samozřejmě ten základ je tam úplně shodný, tam, kde vzhledem k tomu, že Rakousko je členským státem EU, tak obvykle druhová ochrana nebo ta na území Natury 2000, ta pravidla jsou shodná samozřejmě, ale pak jsou samozřejmě některé ty jiné nástroje a některé jiné instituty, kde přece jenom ty členské státy podle principu subsidiarity mají volnost, takže tam si tu úpravu mohou dělat po svém. Týká se to zejména obecné a zvláštní územní ochrany u té zvláštní mimo samozřejmě Natura 2000 a pak se to týká jednotlivých těch zejména právních a ekonomických nástrojů, ale samozřejmě můžou být i koncepční, dobrovolné a další, vycházející samozřejmě především ze správního práva, ale také soukromoprávní aspekty. Takže tady Rakousko to má trošku složitější, některé detaily můžou být jinak tady řešeny v Národním parku Tajatal, a jiné zase třeba v těch příhraničních oblastech Rakouska s Šumavou. A kromě toho Šumava tam má ještě teda vedle německé Bavorsko, že? Takže tam je zase úplně třeba počítat s trošku jinou právní úpravou. Tak na to jsem chtěl teda upozornit, ono je to také zajímavé v tom, když třeba komise žaluje Rakousko u soudního dvora EU, že netransponoval nějaký předpis nebo část předpisu, tak se dojde třeba k tomu, že 8 z těch 9 zemí to transponovalo, ale ta 9. to netransponovala a protože se to počítá před soudním dvorem jako jeden celek, tak kvůli tomu je Rakousko odsouzeno, že neplní pravidla v oblasti ochrany přírody. No je to trošku absurdní samozřejmě, ale to tak. No. Tak, vnitrostátní české právo, to přeskočíme tu historii. Dřív jsem byl na ní expert, ale když vidím tady kolegu Pešouta, který tedy je nyní mým zdatným nástupcem na stránkách časopisu ochrana přírody, pokud se týká tedy psaní i o mé rodině a její historii ochrany přírody, tak to vynechám tedy a je jasné tedy, o čem se budeme bavit. Takže systém pramenu platného práva ochrany přírody se opírá o ústavně právní rámec. To bych považoval za nesmírně důležité. A víte proč? A to je přesně to moje, ty moje výhrady prostě k těm jednotlivým vedením ministerstva. Když se změní politická linie a dosedne ministr z jiné politické strany a usmyslí si, že chce dělat nějaké změny, třeba i v oblasti ochrany přírody nebo i v jiných oblastech ochrany životního prostředí, tak dříve nebo později prostě musí narazit na některé mantinely.
A to je dobře. To je podle mě velmi dobře. A ty mantinely, ty právě jsou v tom ústavně právním rámci. Ano. Tak jednak stát se nemůže samozřejmě vykašlat na svoji klíčovou vůdčí úlohu v oblasti ochrany přírody, krajiny ani ostatních složek životního prostředí, už jenom proto, že to má v tom článku ústavy. Ano. Na druhou stranu zase pak vidím naprosto zbytečné nápady bývalého ministra zemědělství pana Tomana za vlády Andreje Babiše, který chtěl měnit ten článek 7 ústavy a nebo později přidat do našeho právního řádu nový ústavní zákon, kterým by favorizoval jednu složku životního prostředí nad ostatní, a sice mám na mysli ochranu vod. A ještě kdyby aspoň to byla ochrana toho přirozeného výskytu vody. Ale tam to byl úplně jasný signál, že stát chce podporovat vodárenský biznis. A přestože se jim povedlo změnit některá pravidla na úrovni zákona, ta ústava je velkou bariérou. Takže neumím si prostě představit situaci, kdyby se řeklo, ochrana vody je důležitější než ostatní složky životního prostředí. Jo? Já nespochybňuju vodu, jo? Význam vody, ale opravdu tak, jak je ten článek 7 ústavy nastaven a prověřen už vlastně také 30 let, ano, také vlastně letos, tak to je naprosto podobné tomu, co je v jiných ústavních zákonech jiných evropských zemí. Nic, článek 35 nám všem garantuje právo žít v prostředí, které nám nebude tedy klást zátěž na náš organismus. Hovoří se o právu na příznivé životní prostředí. Je to zase klasická záležitost, která je v různých ústavních předpisech po celém světě, včetně některých států Jižní Ameriky. Opět jsou tam nějaké ovšem limity, které jsou i ve prospěch ochrany přírody. A podobné to má článek 11, ten se týká výkonu vlastnického práva. A všude máme limity ve vztahu i k druhovému bohatství, i k přírodním zdrojům, i k jiným složkám životním prostředí. A při výkonu svých činností nikdo nesmí tedy jaksi se chovat tak, že by vybočil z mantinelů stanovených zákonem, pokud takové mantinely jsou stanoveny. Pokud nejsou samozřejmě, tak je to v pořádku, ale pokud jsou, tak nikdo tedy nesmí, ani ten vlastník, ani kdokoliv jiný nájemce pozemku, pachtýř a tak dále, nesmí prostě vybočit z určitých mantinelů. A to je také podle mě strašně důležité. Článek 14 listiny, obvykle se na něj zapomíná, ale já ho mám rád, já se dlouhodobě angažuju, někdy až příliš a někdy se spojuju zase s některými zprávami určitých velkoplošných chráněných území, třeba i proti tomu ministerstvu. Oblast garance svobody pohybu. Ano, a v oblasti článku 14 odstavce 3 listiny je zase pojistka, podmínky omezení svobody pohybu stanoví běžný zákon. Tím je obvykle zákon 114/92 a jistě kolegové zejména z národních parků mi dají za pravdu, že prostě byla velmi vhodná ta novela zákona z roku 2017 a byla naprosto v pohodě opřena o ten ústavní základ toho článku 14, protože lze tedy omezit svobodu pohybu v chráněných územích na základě ústavního základu. A to, že je to občas potřeba, to vidíme zejména teď v té době posledních dvou let covidu. To, co se někdy děje v těch národních parcích a chráněných krajinných oblastech, kdy
ten enormní počet návštěvníků stoupá samozřejmě, že jo, nejezdí se už do zahraničí, ale pohybuje se řada lidí v našich chráněných územích. Já se jim nedivím, je tam krásně samozřejmě, i když já vím, že je krásně i mimo chráněná území, ale protože jsem ornitolog a dělám různé ty ornitologické výzkumy, takže vím to, ale dobře. V těch chráněných územích ovšem bohužel se jaksi v posledních letech ještě více nerespektují pravidla právě omezení té svobody pohybu. A víme to z praxe, a kdo neví, tak ať si prohlídne média. Bylo velmi živě diskutováno ty problémy třeba útoku na veřejné stráže v zimním období v Krkonoších, hození do jezera strážce přírody na Šumavě, že jo, a tak dále. I kvůli těm záležitostem se měnil nedávno tady lesní zákon a zákon o ochraně přírody a krajiny, posílení pravomocí veřejných stráží, že jo? A ještě se vlastně bude něco měnit, včetně tedy posílení ochrany z oblasti, v rámci trestního práva. Takže tohle všechno je také nesmírně důležité tedy zmínit. Tak, pak bychom na té úrovni běžných zákonů mohli tedy to rozdělit na dvě části. Já jsem se tady dovolil použít takové latinské termíny. Vycházím z jednoho polského profesora, který to takhle dělí už leta letoucí. A také už vlastně on byl zase u nich v Polsku průkopníkem toho práva ochrany přírody, oddělující se od práva životního prostředí. Profesor Radecký z Polské akademie věd dělí na sensu stricto, čili takové ty zákony z té úzké oblasti, které by měly být základem toho systému pramenu, na čelném místě tam 114. Uvádím k tomu samozřejmě vždycky, když jsou tam nějaká přímo účinná nařízení evropská, tak je tam uvádím také. Ale není to jenom 114 samozřejmě, pro té širší oblasti, ať už tomu budeme říkat ochrana přírody, biodiverzity a tak dále, patří nepochybně ještě i tyto předpisy. V posledních letech se velmi diskutuje dříve nenápadný zákon o náhradě škod způsobených vybranými ohroženými živočichy. To je zákon, který nepodmínila Evropská unie, ta po nás jej nevyžadovala, ten jsme si udělali sami po vzoru některých jiných zákonů z jiných evropských států. Já potom v té aplikační části toho mého dnešního povídání k tomuhle zákonu mám dvě poznámky, takže ještě se s ním neloučíme. Tak, ten zbytek, to jsou jasné nahrávky na to evropské právo, a tím bych považoval tu první skupinu za ukončenou, a ta druhá sensu largo v tom širším slova smyslu, tam by se do toho počítaly i vlastně zákony a jejich prováděcí předpisy z té oblasti širší, to znamená práva životního prostředí, ale i těch navazujících paralelních vedlejších, jako práva zemědělského, práva stavebního, horního, o právu stavebním samozřejmě bude dneska také řeč. Tak, ovšem samozřejmě pro tu praktickou stránku to není všechno. Prosazování práva ochrany přírody v praxi je jeden z největších deficitů i v pojetí vlastně hodnotících zpráv Evropské komise, a to jak na úrovni Evropské unie, tak i v pojetí národních členských států, takže nepochybně ta situace se v posledních 10 letech lepší. Máme přijatý nový trestní zákoník, kde v té samostatné hlavě 8. zvláštní části nazvané trestné činy proti životnímu prostředí jsou i některé paragrafy, které vysloveně představují jakousi trestně právní koncovku k 114, k stovce, tedy CITES, že jo, a další a další, paragraf 301 je dokonce k územní ochraně, poškozování zvláště chráněných částí přírody. Tady bych možná zmínil dvě poznámky.
Jednak k tomu pojetí. Ten trestní zákoník samozřejmě se aplikuje až tehdy, pokud si nevystačíme s přestupkovou odpovědností, třeba podle 114 v těch národních parcích, že jo, a tak dále. Takže se samozřejmě k těm soudům dostane jenom určité malé procento případů, ale když už tedy, tak jsou to nepochybně společensky závažná kriminální jednání. A jenom chci upozornit, přestože se to jmenuje poškozování zvláště chráněných částí přírody, tak mezi těmi předměty ochrany a tedy předměty útoku případného pachatele jsou i některé instituty mimo tedy tu část, dneska část třetí vlastně zákona, od paragrafu 14. Prostě nejsou tam jenom zvláště chráněné poškozování a zničení zvláště chráněných území či jejich částí, ale tam může být také i poškození nebo zničení památného stromu stromořadí a také z obecné územní ochrany je tam poškození zničení významného krajinného prvku. Jo, takže ten název to trošku neodpovídá teda tomu obsahu. Druhá poznámka, a to mě strašně trápí, a řeknu to a říkám to všude, kudy chodím, říkám, považuji se za rebela, teď si strašně naštvu všechny z vás, kteří máte rádi zvířata. Jo? Sazba trestu pro pachatele, zničení nebo poškození nějakého to, jak jsem říkal, VKPčka, památného stromu, stromořadí, části nějakého ZHU, že jo, ptačí oblasti a tak dále. Horní hranice, maximální sazba trestu odnětí svobody, kterou český trestní soudce může v současné době za tohleto uložit, jsou 3 roky. Jo? A teď zopakuji, poškození, kdy významným způsobem následkem bude významné oslabení funkcí toho ekosystému třeba, anebo celé zničení. Jo? Definitivní konec, zánik, jo? Odstřel nějakého solitérního pískovcového skalního útvaru v chráněného v kategorii, dejme tomu přírodní památka, typický takový projev. Jo? A teď si vemte, nedávno prosadili lobistické organizace typu, já tomu říkám anglicky Animal Liberation Front, ale ne, jako neberte to úplně doslova, prosadili novelu trestního zákoníku, kdy za týrání zvířat a za ilegální množírny pejsku a kočiček může pachatel být odsouzen až k 10 letům. Odnětí svobody. Ale teď si vemte, co vlastně udělal. Jo? Dobře, v rozporu se zákonem, takže hanba mu, ano, bylo to protiprávní. Utíral, dejme tomu, 3 jedince nějakého pejska, jo? Nějaké rasy plemena, naprosto běžného, kdy tady nedošlo k definitivnímu zániku unikátního druhu. Ale takový pes, plemeno, rasa může být v pohodě dál množen u jiného chovatele, že jo, a nejenom u nás, ale v x státech a tak dále, a tak dále. A za tohle klidně 10 let a za zničení unikátního jedinečného přírodního útvaru třeba nebo vyhubení nějaké kriticky ohrožené rostliny či volně žijícího života pouhé 3 roky. To, vážení přátelé, mě opravdu tedy strašně mrzí, že na tohle to náš parlament přistoupil. No. Takže tady by se něco taky asi mělo změnit. Odpovědnost není samozřejmě jenom v té rovině trestní a tedy správní, co je jasné, ale jsou to i záležitosti týkající se odpovědnosti za škody a zejména v té veřejnoprávní části ztrát na přírodě a krajině odpovědnost za ekologickou újmu. Tady máme trošku malý chaos, protože my jsme byli nuceni transponovat evropskou směrnici z roku 2004 o prevenci a nápravě ekologické újmy. Přijal se zákon v roce 2008, který ovšem byl tak složitý a navíc narazil na aplikační praxi, kdy orgány ochrany přírody, zejména Česká inspekce životního prostředí, jsou zvyklí ta opatření
jako odstranění ekologické újmy činit podle 114 případně vodního zákona, případně později ještě i dalších těch zákonů o půdě. Takže ten zákon 167 i kvůli některým dalším chybám se vlastně do dneška vůbec nepoužil. Přestože, když se do něj začtete, tak zjistíte, že významná část se třeba týká prevence a nápravy ekologické újmy na druzích chráněných podle směrnice o ptácích a směrnice o stanovištích a stejně tak na stanovištích chráněných podle směrnice o ptácích a směrnice o stanovištích, ale přesto tedy v praxi nikdy v podstatě použit nebyl s některými malými výjimkami na řešení újmy na zemědělské půdě, ale to už bychom šli někam dál od tématu ochrany přírody. Tak, procesní pravidla. Samozřejmě vy, co jste z praxe a děláte třeba ta správní řízení podle 114 jiných zákonů, znáte pravidla správního řádu, děláte s tím běžně denně. Chci jenom upozornit pro ostatní, protože nevím přesně, kdo jsou posluchači tohoto kurzu, že to nemusí být vyčerpávající. Ten správní řád, to je totiž zákon, který ještě také například zakotvuje, kromě pravidel toho správního řízení a ty jednotlivé instance i třeba formy činnosti vykonavatelů veřejné správy. To, co tedy také vydáváte vlastně běžně v těch správních řízeních, to znamená podmínky pro vydání správního rozhodnutí, ale taky něco jiného. Jo? Třeba co je to závazné stanovisko, jaké jsou podmínky vydávání závazného stanoviska. Dosud se zejména ve 114 se velmi počítá s existencí závazných stanovisek. Já k těmhle svým formám budu mít za chvíli tedy hodně kritické připomínky. Ale pak jsou to i některé další opatření obecné povahy, které třeba vydáváte v těch hromadných případech i třeba k regulaci, já nevím, druhů, které způsobují svým přirozeným způsobem života hospodářské škody, jako kormorán, špaček, že jo, bubr a tak dále. Takže tohle taky znáte a základ je opět v správním řádu. Nebo pan kolega Pešou tady zmiňoval ty veřejnoprávní dohody. Ano, i tady je základ ve správním řádu. Dokonce ty byly přijaty už s účinností od roku 2005, ačkoliv agentura je používá až tedy od roku, jak jsem vyrozuměl, 2012. Takže i tohle všechno můžete si přečíst v tom správním řádu. Já si myslím, že to je dobře na to upozornit i z tohohle pohledu. A zase mi nahrál pan kolega Pešout a jeho přednáška mě přišla velice zajímavá, ale co jsem si z ní odnes pro sebe. Takže třeba ty soukromoprávní vztahy, že jo, ty smlouvy, ono řada pravidel je samozřejmě i v těch veřejnoprávních předpisech, ale stejně se nakonec nevyhnete třeba při převodech vlastnictví či jiných záležitostech, třeba, já nevím, nájem, pacht a tak dále, sáhnout do občanského zákoníku. Tady pozor, byl přijat 2012, ale účinnost až 2014. Takže to považuji skutečně také za nesmírně důležité a klíčové. Tak, ochrana přírody, co to je? To víme všichni, že nějaká definice v paragrafu 2 odstavec 1 a 2 to spatřeně s tím počítáte, pracujete s tím, pokud vedete různá ta správní řízení, takže víte, že to jednak může být interpretační vodítko pro vlastně různá řízení, pro různé účastníky a tak dále. A vlastně ten pojem se potom interpretuje i v té oblasti soudního přezkumu. Co je nesmírně ovšem důležité. A já dodneška nechápu a vlastně kolegové, doktor Mlčoch, profesor Damohorský a další, kteří ještě žijí a považují se za ty otce a matky zakladatele, teda musím říct, tam jsou i nějaké matky nebo byly té 114, když ji tvořili v roce 92, nikdy mi úplně nevysvětlili takovou banalitu, proč taková klíčová věta, jako tahle ta v paragrafu 58 odstavec 1, že ochrana přírody a krajiny je veřejným zájmem, proč ji nedali do některých úvodních ustanovení?
toho zákona. Přitom tam by jí to slušelo a bylo by to naprosto logické. V úvodních ustanoveních každého zákona mají být cíle, že jo, toho zákona, to esenciální, co tam prosadit. Konec konců ten zákon o těch národních parcích 123/2017, ten tam dal ty cíle a dlouhodobé cíle hned do úvodního ustanovení o národních parcích, čili do toho paragrafu 15. Tak tohle opravdu si myslím, že by mělo být v budoucnu někde na začátku toho zákona, protože to je nesmírně důležité. Navíc to tam trošku zaniká, protože od odstavce 2 toho paragrafu 58 jsou ta pravidla pro ty náhrady za omezení a stížení toho zemědělského, lesního a rybochovného hospodaření. Takže to je tak trošku teda nešťastné spojení, ale na druhou stranu, proč nakonec ne? No, důležité je, že tahle věta znamená, že se ten fakt, že ochrana přírody krajiny je ve veřejném zájmu, nemusí prokazovat v řadě řízení vedených podle tohohle či jiného zákona, že se s tím počítá tedy a že se pak může akorát porovnávat v těch konkrétních případech tedy ten jeden veřejný zájem s jiným veřejným zájmem, případně se soukromými zájmy a potom na základě toho tedy nakonec orgán ochrany přírody dospěje ke konečnému rozhodnutí, čemu v daném případě dal přednost a jestli udělal povolení výjimky z nějakého zákazu zdruhové nebo územní ochrany, že? Anebo i v jiných případech. Tak a co je důležité taky, tedy to, že je veřejným zájmem, to je potvrzeno v té listině, že i na základě tohohle má možnost stát nějakým způsobem zasahovat do vlastnického práva svobody pohybu právě z té důvody ochrany přírody. Ono to tam potom není sice v listině výslovně řečeno, ale ono to může být i třeba, já nevím, zasahování do svobody podnikání a i dalších prostě třeba domovní svoboda a tak dále. Tak, čili tohle považuji za nesmírně důležité, že se to objevilo přímo v tomto zákoně. Ono, zase pozor, ano, existuje judikatura ústavního soudu, která řešila problémy, kdy chtěli některé skupiny poslanců prosadit urychlení nějakých stavebních záměrů a přijali zákon či novelu zákona, ve kterém prohlásili konkrétní stavební záměry jako věc veřejného zájmu. Byly to tři případy, ale pouze dva se dostali k ústavnímu soudu a oba dva naštěstí ústavní soud zrušil. Zákon o vnitrozemské plavbě v roce 1995 dal tam nějaký seznam vodních děl stupňů na Vltavě a na Labi, které považoval za veřejný zájem, aby se urychlilo to řízení o jeho povolení. A o něco později, asi o 7 let později, tuším, zase schválil parlament zákon o urychlení výstavby nové letištní ranveje na pražském rozhodnickém letišti Václava Havla. A opět to prohlásil za veřejný zájem. A tehdy ústavní soud v obou dvou případech to zrušil z toho důvodu, že řekl, že máme tady nějaké ústavní mantinely a ty musí respektovat ta moc zákonodárná, tedy ten parlament, a nemůže zasahovat té moci výkonné do její kompetence rozhodovat, který stavební záměr je ve veřejném zájmu a který není. Ano. Čili tohle nemůže v konkrétních případech říct moc zákonodárná, ale jedině moc výkonná. A říkám to proto, že tady v té 114, v paragrafu 58 odstavec 1, není stanoven konkrétní záměr, že je veřejným zájmem. Ano. Tady je napsáno pouze, že ochrana přírody a krajiny je veřejným zájmem. A tohle, že je ústavně konformní, v pořádku, že to tam dál může zůstat, to potvrdil ústavní soud, to je konstantní judikatura, už já nevím, asi 12 různých nálezů, že takto obecně to stanovit lze a pak s ním dál pracoval v konkrétních případech a dokonce většinou dal v těch případech přednost třeba před tím jiným právem, typu vlastnickým právem a podobně.
Tak to jsem chtěl tedy zdůraznit tohleto. Systém toho zákona, já myslím, že ten je všeobecně známý asi, ale je třeba říct, že je dotvořen. Já to nechci říct úplně dogmaticky, neberte mě teďka úplně vážně, ale dal by se také říct možná, že zákon o ochraně přírody je rámcový trošku, protože on má celou řadu prováděcích podzákonných předpisů, z nichž tady některých jsou stovky a tisíce, to jsou ty vyhlašovací předpisy ZKUček, ale i třeba přírodních parků a naturových území a tak dále. A pak máme zase klasické, a těch zase tolik není, klasické vyhlášky ministerstva, které provádějí ta jednotlivá ustanovení, zejména obecné a zvláštní územní ochrany, ale i zvláštní druhé ochrany, případně nějaké ty nástroje společné. A těch zase tolik není a tam jsou takové ty známé vyhlášky typu k dokumentaci jeskyní, vyhlášky k naturovému posuzování, vyhlášky samozřejmě ta seznamy druhové ochrany 395, vyhlášky o tom, jak mají vypadat cedule zvláště chráněných území, že jo, proto značení v terénu a tak dále a tak dále. Takže těch zase tolik není. Ten systém takhle, jak vidíte, ta kostra základní je skutečně těch 30 let stará. Je z toho původního roku 92, ale pochopitelně nelze si nevšimnout některých pojmů, které vám odborníkům že jo, řeknou, aha, no tak tady se něco později dodalo. Jasně, dodalo. Samostatná nová část čtvrtá, evropská územní ochrana, tam byla samozřejmě dodaná v roce 2004, tehdy jsem na tom trošku spolupracoval na té transpozici. To byla výjimečná éra, kdy jsem byl persona grata ve státní správě a nekritizoval jsem je. Co se tam dostalo v roce 2017, je ta příloha, tam předtím nějaká byla, ale trošku něčem jiném, takže tam se teď objevily ta pravidla ochrany národních parků, protože bylo nutné stanovit, samozřejmě stalo se v roce 2017, že se rozhodlo, že 114 bude vyhlašovací předpis pro národní parky. No já se s tím dodneška nemůžu smířit, tedy znám to z jiných zemí, že tam se prostě národní parky vyhlašují speciálními zákony, ale byly proto určité dobré důvody, se kterými jsem se tak úplně nesmířil, ale podporoval jsem samozřejmě spíš ten obsah než tu formu. Takže je fajn, že se to přijalo, ovšem teď nová vláda plánuje vyhlášení dalších národních parků, že jo, Křivoklátsko, případně Národní park Moravská Amazonie, že jo, soutok Moravia, a podle tedy té koncepce z roku 2017 by se zase novelizovala 114. No, nechám si stranou své názory kritické, že si myslím, že nepotřebujeme Národní park Křivoklátsko, a co se týče Moravské Amazonie, tam stále ještě úplně jasný názor nemám, spíš bych tendoval k HKO, ale mrzí mě, že dosud nemáme vyhlášenou HKO třeba Novohradské hory, Střední Podří a nebo Krušné hory a tak dále, tak dále. No to je jedno. Teď se tam dostal nově do té části druhé, ta regulace invazních nepůvodních druhů podle těch dvou evropských nařízeních, toho z roku 2014 a pak toho nařízení, že 2007 o té akvakultuře, takže se tam rozšířily, že ty písmena, paragraf 13a a tak dále. Takže tohle je zhruba k tomu systému, který každý znáte, s tím, že samozřejmě třeba u těch sankcí a napravných opatření by to potřebovalo ale z gruntu novelizovat, protože tam to není úplně provázané s tou novou úpravou přestupku z roku 2016, respektive účinnost o rok později. Tehdy se sice přizpůsobila i 114 a další ty naše přírodácké a životkářské zákony terminologicky a procesně té nové právní úpravy odpovědnosti za přestupky, ale do dneška se nešlo do těch skutkových podstat. To neměli tehdy ambici na ministerstvu vnitra do toho dojít, protože to nechali na jednotlivých ministerstev a to bude běh na dlouhou trať na hodně dlouhou dobu. Ale s tím, že mezi tím 114 už doznala řady změn v těch zejména částech věnovaných území a druhové ochraně,
Takže už nastal podle mě čas na to se podívat i do té materiální stránky, zejména těch sankcí a napravná opatření, no to by byla přednáška sama o sobě další. Pojďme tedy na ty aktuální právní problémy. Jsem si vědom, že by jich mohlo být spousty, takže protože budeme mít čas snad tak na nějakou diskuzi, je teprve 3:15, tak když tak se doptejte, budu-li vědět, nebudu váhat, pokud nebudu vědět, pokud to bude spíš otázka na kolegyně z ministerstva, tak vás na ně odkážu, ale něco přece jenom jsem si chtěl připravit. I mezi právníky teď poměrně rezonuje oblast úpravy toho zákona 115/2000 o náhradě škod způsobených vybranými zvláštní chráněnými živočichy a samozřejmě vztah ke 114, protože samozřejmě ten základ ochrany vlka není ve 115, ale ve 114. A i mezi právníky ale prošumělo a proto jsme se rozhodli v časopise České právo životního prostředí o tom napsat nedávný nález ústavního soudu, se totiž zabýval tou žalobou broumovských ovčáků. V tom ústavním nálezu je to velmi, velmi decentně a korektně napsáno, že je to skupina zemědělců z východních Čech. Tak řeknu na rovinu, jsou to ovčáci z Bromovska, kteří se neúspěšně domáhali v řadě případů náhrady škod podle 115, pak zkoušeli ty výjimky podle paragrafu 56/114 k plašení odstřelu a nic zřejmě, protože se obrátili na naše soudy. Ovšem civilní soudy tedy, nikoliv správní soudy, s žalobou, aby soud nařídil, že stát, tedy rozumějte ministerstvo, navrhne a pak přijme parlament právní úpravu umožňující odstřel vlku. Všechny soudy to zamítly, byť je zvláštní, že si tedy ty civilně právní soudy to vyložily, že to je kauza pro ně. Ale pak to jenom jako, že instančně to berou, ale pak to stejně zamítli, že to není možné, aby soukromý subjekt přes rozhodnutí soudu úkoloval ministerstvo, že má něco navrhnout a parlament, že má něco schválit. To je prostě nemyslitelné. Že? Nakonec to dotáhli do ústavního soudu a ten to také tedy zamítl. Ale v tom nálezu poměrně hezky vyložil i třeba ty důvody, které můžou být zvažovány v rámci případných řízení podle 114 k udělení výjimky k odstřelu vlka a víceméně to opírá i o tu evropskou úpravu směrnice o stanovištích a víceméně tedy dochází k názoru, že bez změny právní úpravy pravděpodobně v současné době ovčáci nemají v takových řízeních příliš šancí. Tak, tenhle se nález úplně prošuměl i mezi právníky, nevím, jak ho znáte vy, přírodáci, takže je z března loňského roku, takže jsem si dovolil na něj upozornit, budete ho mít v té prezentaci, kterou vám dá pan doktor Hartl k dispozici. Akorát bych prosil, pane doktore, vymažte tam toho vlka, jo, potom, když to budete rozesílat. Jo, ten vlk není moje fotografie, děkuju, zapomněl jsem vám to říct. Tak. K řízení ve věcech ochrany přírody. V oblasti ochrany přírody máme typicky řízení na žádost, že jo, ale také řadu případů z moci úřední, zejména přestupky, že jo, a napravná opatření a tak dále. Něco jiného je trošku vydání opatření obecné povahy, což se samozřejmě neděje ve správním řízení, ale trošku jiným způsobem. Tam jsou jiná pravidla. V těch řízeních, které se vedou jako správní řízení, je důležité účastenství, nepochybně. A i 114 vlastně to byl první zákon u nás vlastně po revoluci vůbec,
a možná vůbec v historii, který tam měl nějaké speciální účastenství. Že ten základ podle správního řádu paragraf 27-28 je vždycky ten, že třeba řízení na žádost je nějaký žadatel, pak jsou tam nějaké subjekty přímo dotčené, v oblasti ochrany přírody to obvykle budou zejména vlastníci dotčených pozemků a budov, a pak to můžou být jiné subjekty, o kterých tak stanoví zvláštní zákon. A 114 byla skutečně v roce 92 první, která něco takového stanovila v tom pověstném paragrafu 70, dala to ve prospěch tehdy občanských sdružení, dneska samozřejmě spolku. Já prosím vás k té terminologii spolky. 114 má stále ten pojem občanská sdružení formálně, ale už se to díky tomu novému občanskému zákoníku a jeho přechodných ustanovení od 1. ledna 2014 vykládá, že spolky na ochranu přírody jsou totéž jako občanská sdružení na ochranu přírody. Jo? Takže terminologicky je to zcela rozdílné, obsahově to úplně totéž. Ty spolky velmi často prostřednictvím tohoto zákona řešili i jiné záležitosti, třeba i záležitosti účasti v jiných řízeních podle jiných předpisů, a řešili třeba právo na příznivé životní prostředí podle článku 35 listiny. Řešili to přes paragraf 70, protože prostě dlouhá léta jiný paragraf neměli k dispozici. Tím pádem z těch případů bylo hodně a i v jiných oblastech, než je zrovna ochrana přírody v tom jádru, ta druhová území. A tak se dostávali často do konfliktu s různými developery, obcemi, politiky a tak dále. Pak se jich zastal po letech ústavní soud v roce 2014, který jim přiznal právo se domáhat toho příznivého životního prostředí. Řekl, že nemají být tady dehonestovány ve veřejném prostoru a tak dále. Nicméně v tom posledním období gradovala nenávist nejenom vůči ochraně přírody, ale i vůči spolkům, a tak zákonem 225 byly před 5 lety právě spolky. Bylo tam sice zachována možnost účastnit se řízení podle 114, ale byla jim odňata možnost se účastnit řízení podle jiných zákonů, zejména stavebního zákona, a to i v případech, kdy se tam projednávají záležitosti, které můžou mít významný vliv na ochranu přírody. Skupina statečných senátorů to zažalovala u ústavního soudu, ale ústavní soud víceméně dost politicky, on to nejdřív dlouho oddaloval a pak to víceméně politicky rozhodl zajímavým poměrem hlasování 8-7, 7 z 15 ústavních soudců tedy ohlásilo opačný názor. Tak to nakonec potvrdili tedy, a teď se bude jednat jenom o to, jestli se ta možnost obnoví legislativně. Ten nález je velmi pozoruhodný, protože oni se víceméně těch 8 toho zhostili formálně, ale obsahově si myslím, že těch 7 statečných ústavních soudců má pravdu, že tam došlo k porušení z řady pravidel a nebyly tam podklady pro relevantní podklady. Obviňovali tehdy vlastně spolky s činností, které neměly vůbec podloženy žádnou statistikou. Upřeli jim několik instancí v rámci správního řízení, ale ono se to může obrátit proti developerům, protože teď zbývá v současné době možnost to jedině žalovat. Takové případy třeba vydání pravomocného stavebního povolení, a bude se to řešit až na úrovni soudní, a ten, když to zruší, tak pak to bude mnohem delší řízení, když se to vrátí zase do toho správního. Tak, to je další věc. Třetí věc, co jsem chtěl říct, ty formy správní činnosti, které jsou zatím typické v oblasti ochrany přírody, a nejenom podle 114, ale hlavně tady podle 114,
jsou především administrativně právní nástroje toho klasického typu, to znamená správní rozhodnutí, kterými se vydávají různé povolení, souhlasy k činnostem, povolení a odchylky z výjimek, tedy výjimky, odchylná opatření evropského práva a podobně, což si dělají zatím orgány ochrany přírody sami. Významným nástrojem pro prosazování toho veřejného zájmu jsou i závazná stanoviska orgánů ochrany přírody, ochrana obecné územní ochrany, že se to docela používá, víte, ve VKPčkách, krajinný ráz. A samozřejmě závazná stanoviska třeba u národních parků a CHKOček v paragrafu 44, která významně doplňují i ty řízení třeba podle paragrafu 43. Takže toho je velmi silný nástroj zatím. Vyjádření ve smyslu stanoviska, ale právně nezávazná, také existují a existují i v jiných zákonech. Víte, kdo třeba řešíte zákon o zoologických zahradách a řešíte tam ty řízení o vydání licence, takže ministerstvo může takovou žádost předat k vyjádřením i třeba inspekci, že jo, a dokonce i některým orgánům mimo sféru zákona 114, jako třeba krajské veterinární správy a tak dále. Závazné není samozřejmě obsahově, ale je silné svým respektem toho, kdo jej vydává. Opatření obecné povahy zavedené správním řádem, stejně jako třeba závazná stanoviska už v roce 2005, velmi silný zase nástroj, a který slouží nejenom tedy třeba k regulaci výstavby jako územní plánu, anebo regulaci pohybu po různých chráněných územích a nejenom podle 114, ale třeba podle vodního zákona, ale také se využívá třeba ve výjimkách z obecné ochrany ptáků nebo se zvláštní druhové ochrany k regulaci třeba druhů, které způsobují různé hospodářské škody a tak dále. Je to ovšem trošku jiný typ řízení i jiný typ soudního přezkumu než třeba ta rozhodnutí. No a veřejnoprávní smlouvy opět přinesl správní řád již v roce 2005 a máme jich několik typů. Nejznámější jsou asi ty subordinační smlouvy, které se využívají i v řadě případů podle 114. K vyhlášení památného stromu zachráněný, že jo? K vyhlášení EVLky, můžou to být i k těm opatřením podle 68 a další. Na jedné straně orgán ochrany přírody, na druhé straně třeba soukromý vlastní pozemku. No a pak máme třeba koordinační smlouvy, kdy si můžou některé otázky mezi sebou spolupráce třeba i v oblasti ochrany přírody vyřešit třeba dvě sousední obce. Tak, říkám, některé hlavní typické, neříkám, že to je úplný výčet, ale právě tyhle cty, zejména to rozhodnutí, závazné stanovisko, jsou v posledních několika letech významným předmětem útoku ze strany zase různých lobbystických skupin, které se podařilo přesvědčit významnou část poslanců a senátorů. A co mě velice mrzí, že došlo k přijetí různých právních úprav, úpravě takzvaného liniového zákona, ale z těch obecnějších třeba ta 114, ta dostala skutečně několik zásahů. Takže třeba takovýhle nenápadný zákon, který ani nebyl přímou novelou 114, ano, ale na podzim roku 2019 byl schválen zákon 312 z roku 2019, kterou se novelizoval jen stavební zákon a jen vodní zákon. Ale řeklo se, chceme usnadnit a zrychlit výstavbu takzvaných malých vodních nádrží. Podle výsledného textu zákona do plochy 20 hektarů, původně bylo navrhováno 10. 20 hektarů to už podle mě není moc malé, ale co je pozoruhodné, byla to poslanecká iniciativa a v té důvodové zprávě tam bylo řečeno, že se
to navrhuje proto, že orgány ochrany přírody zdržují zbytečně řízení o povolení stavět. A tak v těch případech, aby nezdržovali, tak se nebude vyžadovat závazné stanovisko orgánu ochrany přírody podle části druhé zákona 114. To je takzvaná nepřímá novela, není to zakázané, tedy právní technik, není to zakázaná právní technika, ale je to nevítaná právní technika, no. V každou chvíli se mě nějaký studenti ptali, ale ve 114 nic takového není vyloučeno. Ano, není, ale když se podíváte do vodního zákona, stavebního zákona ve znění k tomu roku 2019, tak to tam uvidíte. Tam je řečeno, že se nebudou aplikovat podle části druhé zákona o ochraně přírody a krajiny závazná stanoviska. No tak převedeno do praxe, nebude se vyžadovat závazné stanovisko k zásahu do významného krajinného prvku ani do krajinného rázu, případně pokud by to bylo kácení dřevin na stavebních pozemcích, takže ani v tomto případě ne. Naštěstí se to netýká třeba zvláštní územní ochrany národních parků, paragrafu 14 a následující. No a co mi na tom vadí? No, protože ty vodní nádrže, že bude se betonovat a určitě se nebude betonovat někde na nějakých polích, ale bude se betonovat patrně tam, kde je přirozený výskyt té vody v krajině. To znamená v úřadech a jiných zamokřených územích a to jsou co? Významné krajinné prvky. A když se podíváme na definici zásahu do významného krajinného prvku podle paragrafu 414, tam nenalezneme no, přesně to, co tady vlastně se bude vytvářet. To znamená změna dosavadního ekosystému. Zjednodušeně řečeno, samozřejmě, tam je to ještě barvitěji. Tak, no a tady si jenom zkusili na tom liniovém zákoně a na tomhle tom případě to, co se pak povedlo prosadit té minulé předchozí poslanecké sněmovně v těch stavebních právních předpisech. Já nevím, co jste tady slyšeli už dneska, jestli pan ředitel Pelc se o tom nějak zmiňoval více. Já řeknu svůj pohled zase, ano. Takže na objednávku zejména hospodářské komory ČR Andrej Babiš někdy v roce už 2018 září prosadil, že se bude tedy řešit nový stavební zákon. V té souvislosti samozřejmě i změnový zákon všech možných právních předpisů, zejména z oblasti veřejného práva, takže téměř všechny zákony z oblasti práva životního prostředí, samozřejmě 114 a tak dále. Byly tam nějaký věcní záměry, které byly široce připomínkovány, ale tam nebyly brány většinou ty názory v potaz. Vždycky něco bylo slíbeno na nějakých těch jednáních, pak to nebylo vůbec dodrženo. Nakonec vláda tedy schválila návrhy obou dvou zákonů, šlo to tedy v listopadu 2020 do poslanecké sněmovny, ty sněmovní tisky, kde si můžete přečíst ty důvodové zprávy, tady také mám, ale nakonec se to celé úplně měnilo, takže je otázka, jestli má vůbec cenu číst ty důvodové zprávy. Peripetie byly takové, že sněmovna nakonec to schválila, byť tedy komunisti se tehdy nepřidali, ale stačilo jim to, opozice tehdy byla velmi slabá. Senát, který naopak tehdy ovládala tehdejší opozice, návrh zamít, a to dokonce k mému úžasu jednomyslně. Ano. To mě velmi překvapilo, že dokonce byli proti někteří, kteří nebyli zrovna z opozice. Sněmovna všem je v červenci přehlasovala, protože něco slíbila komunistům, není důležité, co tam bylo, takže dostala navíc pár hlasů. S novým stavebním zákonem, který je ve sbírce zákonu pod tímhle číslem 283, byl zároveň schválen i ten změnový zákon, ve kterém je například tedy i dotčená výrazně ta 114. To, co mě a dalším kolegům na tom vadí, to jsou takové dvě roviny. Jo? Nám by třeba možná ani nevadilo některé věci nebo to jádro toho nového stavebního zákona, kdyby ovšem nešahali tak nešťastným způsobem, a tak řekněme si to brutálním způsobem do těch zákonů z oblasti práva životního prostředí, práva ochrany přírody. To není jenom 114, i když samozřejmě je to moje srdcovka, že jo? Ale to je i celá řada dalších zákonů o ochraně zemědělského půdního fondu, vodní zákon a další. A třeba ministerstvo kultury,
tehdy mělo také nabouraný ten zákon o státní památkové péči, ale tehdejší ministr kultury se za státní památkovou péči postavil a ty si vyjednali lepší podmínky, zatímco pan ministr Brabec v podstatě s tou destrukcí souhlasil téměř po každé. Ano. Tak ty zákony, ty mají odloženou účinnost. Samozřejmě některé paragrafy nabyly účinnosti už samozřejmě 1. ledna letošního roku, ale ty jsou nepodstatné, nevýznamné. Tam je důležitá to datum 1.7.2023. Tím, že se nečekaně ve volbách v říjnu podařilo změnit poměr v poslanecké sněmovně, vznikla určitá naděje, že ty sporné některé paragrafy se do té doby snad podaří zrušit, upravit, změnit. Ale já už si nedělám žádné iluze do budoucna. Spíš řeknu, co tam na tom mi vadí. Vadí mi na tom to, že v podstatě, když si to vezmeme procentuálně, a teď mě neberte úplně dogmaticky za slovo, řekněme, 20% území České republiky je zvláštní územní ochrana, 80% území obecná územní ochrana. V té oblasti 80% naší republiky v podstatě o otázkách ochrany přírody by měly rozhodovat stavební úřady, které by se zároveň měly stát nově orgány ochrany přírody. Ano, kde vezmou ty lidi, jestli ze stávajících orgánů ochrany přírody na úrovni obcí nebo krajů, to skutečně nevím, jak si to vyřeší poměr přechod z jednoho služebního zákona k územně samosprávného do režimu služebního zákona státní správy, to taky nebude určitě žádný met, ale budiš. Ale co mi vadí dál, tedy, že vlastně tam v těch případech stavebně právních nebude úplná jistota, že se tam opravdu budou hájit ten veřejný zájem na ochraně přírody, když ten dotyčný úřad bude dělat také stavební záležitosti a ještě i jiné, samozřejmě to není jenom 114, že? Čili bude dělat všechno, všichni budou prostě buď univerzální odborníci, anebo teda najmou odborníky na každou tu oblast samostatně, ale nevím, kde ty lidi vezmou a kde je zaplatí, že jo? A další a další. Samozřejmě ty klasické orgány ochrany přírody v nějakém měřítku omezeném budou fungovat v těch ostatních případech, ale i v řadě těch případů, řekněme nestavebních, se tam dostalo nakonec v těch finálních verzích kompetence právě jenom těm stavebním, novým stavebním úřadům. A co mě vadí ještě víc, původně byla taková nějaká dohoda Ministerstva pro místní rozvoj a Ministerstva životního prostředí, že se nešáhne na zvláštní územní ochranu. S výjimkou naturových území, kde přece jsou pravidla držená evropským právem, tak tam na to tolik ex-ministrině Dostálová nemohla šáhnout, ale ta klasická zvláštní územní ochrana, tam původně bylo slíbeno, že do toho se zasahovat nebude a nakonec se stejně ve finále v tom květnu do toho významně zasáhlo s tím, že třeba samostatná správní rozhodnutí a závazná stanoviska těch klasických orgánů ochrany přírody, včetně správ národních parků a agentury ochrany přírody a krajiny mají zmizet úplně a mají být nahrazeny těmi vyjádřeními, tedy stanovisky obsahově právně nezávaznými. V některých případech se objevují hlasy, že by to mohlo být jakési koordinované závazné stanovisko. Dokonce se hovoří i o lepším stupni koordinované samostatné rozhodnutí, ale o tom mám dost své tedy jaksi pochybnosti, ale to by byla přednáška ze správního práva, tak to nechci úplně. Takže, a pak jsou tam některé další problémy s nevydáním, fikce nevydání na souhlasu z aktu včas a vůbec a tak dále. Čili uvidíme, co s tím tedy paní ministryně ve spolupráci s ministrem pro místní rozvoj udělají, jak to celé vlastně vůbec dopadne. Tahle opozice, ve které je i bývalá ministryně Dostálová, která je strašně nebezpečná,
je také poslankyní, tak ta bude velmi nepříjemná. Tedy i přesto, že ta pětikoalice má zdánlivě jakousi pohodu na poloviční většinu, nemyslím si, že to bude pohoda. No a konečně, já to beru časově chronologicky, takže ještě v září vlastně loňského roku byla přijata ještě takzvaná protiinvazní novela, ten zákon, nevím kolik, 364 nebo kolik to má číslo, která taky nabyla účinnosti teď 1. ledna a já jenom tadyhle jsem si dovolil místo nějakých jiných řečí tam otisknout název mého článku, který jsem publikoval, který říká vlastně ten obsah. Totiž jak koalice tehdejší, ano, sociální demokrati, okamorovci a komunisti, tak i některé tehdy opoziční strany, včetně ODS, toho totiž zneužili a kromě tedy té adaptace těch dvou nařízení o invazkách a o akvakultuře, tam se pokusili prosadit celou řadu pozměňovacích návrhů na zákon o myslivosti, lesní zákon a taky 114. Většina u té 114 byla naprosto zběsila. Tam například ODS navrhovala zrušení předkupního práva státu k pozemkům, nezastaveným pozemkům na území národních parků, NPR a tak dále. Že jo. Pak tam byla záležitost, kdy se na pozemcích v ochranných pásmech vodovodů a kanalizací, což je téměř po celé republice, nebudou vyžadovat řízení o povolení ke kácení dřevin rostoucích mimo les, ale jenom takové ty drobnější řešení na ohlášení. Co tam ještě bylo? Jo, pak tam byl ten šílený zásah do zvláštní druhové ochrany. Vy víte, že jo, ta kategorizace ohrožený, silně ohrožený, kriticky ohrožený a u ohrožených je nějaký měkčí režim, i když je tam tedy v zásadě to řízení o výjimkách ze zákazu, ale u té kategorie ohrožených v uvozovkách tam to není tak přísné. Tak chtěli to též udělat kvůli jednomu jedinému druhu křečkovi, to chtěli do toho měkčího režimu převést i silně ohrožené druhy. Naštěstí nic se jim z tohohle nepovedlo, ale je to určitý signál, protože řada těch návrhů nebyla od hnutí ANO, ale třeba od ODS, že by se o něco takového mohla pokusit i současná vládní pětikoalice. A kromě toho mě tam mrzí jedna věc. Jeden paragraf tam, návrh tam prošel bez povšimnutí dokonce ministerstva. Velmi se oslabila možnost České inspekce životního prostředí v paragrafu 50 odstavec 4 kontrolovat legální původ nabití takových těch trofejních zvířat nebo třeba rysa, vlka, medvěda a tak dále. Jo, že se to už nebude, když se deklaruje, že to někdo ulovil v jiném evropském státě a dovezl, tak už nebudou moct inspektoři to zkontrolovat. Tak to se mi také hrubě teda nelíbí. Tak a to je všechno. Konec. Tady nějaká odborná literatura, nejenom moje samozřejmě, titulek tento. A pane doktore, vy určitě máme 20 minut na diskuzi? Moc za přednášku. Máme určitě nějakých 15 minut, takže se ptejte. To samozřejmě zase tam chat asi možná bude, že jo, a tak dále. Tak, omlouvám se, pokud jsem byl někdy nepřesný anebo někdy naopak příliš kritický. Tak, tamhle se hlásí paní úplně nahoře. Bude slyšet bez mikrofonu, nebo no, vlastně to by neslyšeli lidi online, že? Tak počkáme. Dobrý den, já se zeptám na jedno kontroverzní téma, nemůžu to vydržet a se nezeptat. Jak jste mluvil o vlkovi a o chovatelích ovcí, kteří se snažili domáhat u soudu nějaké změny zákony, aby mohli chránit teda svoje ovce. Hledala jsem nějakou právní úpravu, která je k tomu vlastně teda teďka platná. Jestli tomu dobře rozumím, tak z paragrafu 56 114 vychází, že je možné usmrcovat zvláště chráněné druhy živočichů za účelem chránění zdraví, ale taky i majetku a vlastního dobytka a tak. Akorát je na tom potřeba mít vyloženě výjimku, anebo ta výjimka je možná vlastně opatřením obecné povahy. A to opatření teda nyní žádné není a tudíž oni nemají žádnou možnost vlastně ani na svém vlastním pozemku chránit, nebo případně teda
v politické situaci, že jim běhá vlk po pastvině, honí ovce, usmrcuje je, tak nemají možnost je usmrtit za tímto účelem. Je to tak? A ten dotaz? Ten dotaz je, jestli je to opravdu tak, že v této chvíli jsou vlastně v tomto směru jakoby bezmocní. No, ta situace je teda dvojí. Jo. Buď samozřejmě bude opatření obecné povahy vydané, které umožní tedy na určitém území všem, kteří budou charakterizováni v tom opatření obecné povahy, činit tu regulaci, a ať už jenom plašit nebo skutečně i usmrcovat a tak dále. Tam samozřejmě nemůže být napsáno Franta Vomáčka, Vojtěch Stejskal, že, ale tam bude napsáno všichni chovatele a teďka třeba ovcí nebo i kos nebo hospodářského dobytka, co já vím, na území tom a tom, a můžou tam být i výjimky třeba, ale s výjimkou území, já nevím, nějaké EVLky nebo HKO, jo, a tak dále, Národního parku. Druhá věc, pokud není takové opatření obecné povahy v současné době vydáno podle paragrafu 56, tak mají možnost žádat individuálně samozřejmě. Ovšem to jako, je tady zdlouhavé, museli by v každém jednotovém případu, že jo, to rozhodnutí, kdyby se náhodou vydal, protože to je tady nikoli v opatření obecné povahy, ale správným rozhodnutím, tak může být třeba na omezenou dobu, může být jenom pro určitý počet a nikoli na opakované případy a tak dále. Takže to je druhá možnost. Je ovšem třeba říct nejenom k té právní formě, jo, ale i k těm podmínkám, za kterých může orgán ochrany přírody vůbec uvažovat to vydat. Jo. A tam, vzhledem k tomu, že vlk je na seznamu směrnice o stanovištích příloha 4, tak tam jsou nějaké podmínky vyplývající z té směrnice o stanovištích a tam musí být samozřejmě dodrženy při tom zohledňování, při tom řešení. A mimo jiné tedy neexistence alternativních způsobů řešení, další neohrožení té populace v té volné přírodě tím, že se povolí odstřel třeba x kusu, jo, a další tam uvedené, takže víceméně třeba ten nález ústavního soudu, který jsem tady zmiňoval, to velmi hezky shrnul. Ten mimochodem také řekl, že není vyloučeno tu žalobu vést znova, ale už se nemůže opírat o ten základ soukromého práva, protože oni to vedli podle občanského zákoníku, ale museli by to zkusit podle veřejnoprávních předpisů, ale tam ta situace je zatím nevyjasněná, jak by taková žaloba vlastně musela vypadat. No a další možnost je úprava, tedy novelizace 114. Ano. Takže ten, jo, navíc jsou tam teda nějaká pravidla samozřejmě nejenom ze směrnice o stanovištích, ale i k tomu se vyjádřil vlastně opakovaně v minulosti Evropský soudní dvůr, který řešil takové případy vlku ve Skandinávii, myslím, že to bylo, ale teďka se to řeší i někde v Německu, takže jo, takže tam to naráží na to, že mohou žádat v případě těch individuálních případů o to rozhodnutí o povolení výjimce ze zákazu usmrcování nebo plašení, nebo já nevím, jo, nejspíš tyhle ty dva body. Ale je otázka prostě, jak ten orgán ochrany přírody se k tomu postaví, protože i kdybych třeba chtěl vyhovět, tak tam je vázán v té úvaze nějakými těmi mantinely, které v tom zákoně jsou. My jsme se témat s těm podmínkám zrovna kolem vlka, ale i ty souvislosti s tím zákonem 115, a to nejenom v kontextu českého práva, ale i evropského. Teď to vypadá, že jsme s kolegyní domluvený, jo, že mi nahrála, ale já jsem totiž s tím počítal, s takovým dotazem. My jsme tomu věnovali jedno číslo časopisu České právo životního prostředí, tadyhle ho mám, za chvíli ho věnuju panu doktoru Hertlovi, ale je k, samozřejmě na, k volnému stažení na webových stránkách, které tam uvádím také v té prezentaci. A tam je i třeba popsáno, jak je to třeba v Německu, v Rakousku a dalších evropských státech. Jo, takže doporučuji články v časopise České právo životního prostředí číslo 1 2021.
Barbory Křížové, Kláry Džemel a Vojtěcha Poláka. Ten má dokonce výslovně na vlka ten článek zaměřený i ve srovnání s těmi okolními státy. Klára Džemel to má na všechny velké šelmy. A tedy medvěd Vlkrys a Barbora Křížová to má zase na tu úpravu na hrady škod. Mimo jiné je tam i o kormoránovi, o kterém tady dneska řeč nebyla. Takže doporučuji. Takže další dotazy z pléna nejdřív. Já se podívám do četu. O odkladu účinnosti nového stavebního zákona už sněmovna jednala dne 14.1.2022. Skončilo to přijetím procedurálního návrhu na přerušení projednávání tohoto návrhu do 1.3.2022. Důvodem byla nedostatečná účast koaličních poslanců na tomto hlasování. No, to je věc, kterou asi všichni známe teďka z médií. To mi bylo až trošku trapné připomínat. Ale tam se domnívám, aniž bych měl napojení na ministerstvo, že oni v tom stále ještě nemají úplně jasno, takže nakonec toho i ta vládní pětikoalice může využít toho odkladu několika týdenního sehnat si informace. A nechci ani naznačovat, ale měli bychom vydat do měsíce další zvláštní číslo právě na tyhle ty otázky. Co vadí environmentálním právníkům na novém stavebním zákoně. Jo, takže to jednání stejně v parlamentu na úrovni nevládních organizací typu Zelený kruh a spol s všemi zájemci z řad zákonodárců je stejně už dlouho plánované zhruba na dobu, na kterou bylo odloženo tady tohleto jednání. Ale nic zatím zásadního se neděje. Tak, co tam ještě máme, pane doktore? Našel jste tam ještě něco? Já myslím, že tam to jsou už předchozí. Tak jo, jasně. Pokud nejsou další dotazy, tak se zeptám ještě já. K tomu tématu vážení těch veřejných, různých veřejných zájmů, tak my jsme o tom si taky měli diskuzi třeba s paní doktorkou Opálkovou. Jde mi o to, že třeba v některých situacích docela závažných kauz může být třeba správa parku nebo cháka, respektive agentura postavená před to, že má ve zřízení o udělení nebo neudělení výjimky třeba na takové věci, jako je plavební stupeň nebo někde má ve dálnice a podobně. A já jsem toho názoru, že vlastně pokud vlastně státní ochrana přírody má ze zákona, nechci říct to privilegium, ale má prostě její přisuzena ta role, že je to ona, která srovnává ty uvozovkách svoje zájmy s těmi zájmy těmi jinými veřejnými zájmy, takže bychom se měli snažit jako co možná objektivně posoudit i ty jiné veřejné zájmy. A mám pocit, že často na tomu nejsme jaksi moc vybaveni a třeba paní doktorka Opálková většinou zastává názor, že my máme jaksi svatý o toho, abychom prostě dávali tu ochranářskou argumentaci. Ale jestli jsem v roli, když řeknu, že třeba v tomto konkrétním případě zájem ochrany přírody převažuje nad jinými zájmy a to mohou být zájmy třeba i celostátní, ekonomické, regionální rozvoj, zaměstnanost, tak bych vlastně měl být i schopen jako ten orgán vlastně posoudit objektivně tyto zájmy. Asi jediná možnost je prostě nějaké externí studie, protože to je něco vlastně, kam naše odbornost jakoby těch odborných organizací v podstatě nesahá. Tak jsem si chtěl na váš názor k téhle věci. Jednoznačně. Asi rozlišit situaci, kdy vystupujete třeba jako správa Národní parku České Švýcarsko, jako ten orgán ochrany přírody, který vede nějaké to řízení a má tu odpovědnost vydat to rozhodnutí, anebo samozřejmě vede řízení o vydání opatření obecné povahy. A pak je to skutečně na vás, ta odpovědnost, jak se s těmi všemi body vypořádáte, jestli si pomůžete znaleckými posudky a tak dále. To samozřejmě to je součástí opatřování podkladů pro vydání rozhodnutí nebo opatření obecné povahy. To je vaše odpovědnost a tam bych vám skutečně přiznal tu míru, že můžete hodnotit i všechno ostatní, protože vy v podstatě musíte. Jo? Co tam říká vlastně ten zákon třeba v tom paragrafu 43? Jo? Dejme tomu zákaz nových staveb na území Národního parku, že jo? Paragraf 16 a tak dále, ale možnost výjimky paragraf 43, co tam říká? Ano,
Říká tam nějaké věci, které musíte jako ten orgán ochrany přírody prostě dodržet, odůvodnit samozřejmě a také mimo jiné převahu jednoho, druhého a tak dále. To je vaše odpovědnost, to tam být musí. Takže tady naopak to bych byl na vaší straně. Druhá věc je, pokud byste byli požádáni o nějaké stanovisko, tak pak by to mělo být z hlediska tedy vaší působnosti odborné, že jo? A pokud park je odborník na ochranu biodiverzity, tak asi bude složité se vyjadřovat k otázkám lodní dopravy, jo? Nebo průmyslového, já nevím, integrované prevence nějakého průmyslového zařízení podle zákona o integrované prevenci nebo zákona o ochraně ovzduší. Takže asi takhle. Jo? Já ten názor paní ředitelky Opálkové nebo ex-ředitelky Opálkové samozřejmě znám letoucí v té době, kdy on tam působil, jsem býval člen rozkladové komise, my jsme se strašně hádali prostě o tomhle tom, ale tohle je potřeba opravdu podle mě rozlišovat. Ano? Jde vyloženě o to vážení těch veřejných zájmů, že si myslím, že není myslitelné, aby jsme řekli... Ale tu kompetenci tam nemá nikdo jiný, než ten orgán ochrany přírody, který jeho rozhodnutí, jeho obsah, jeho výrokovou část toho odůvodnění bude posuzovat ten soud v případě, že dojde samozřejmě k návrhu na soudní přezkum toho pravomocného správního rozhodnutí. Jako, podobně OOPčka. Že, jo, jako že není myslitelné, aby jsme ten zájem ochrany přírody doložili na několika stovkách nebo tisíce stran odborných studií a pak pouze napsali a na základě toho konstatujeme, že tento zájem prostě převažuje nad jinými zájmy a ty ostatní zájmy neměly prostě podobně zanalizované. Tak. Tak jsou ještě nějaké další dotazy mezi tím, jestli jste si třeba rozmysleli? Pokud ne, tak ještě jednou poděkuji panu docentu Stejskalovi za zajímavou přednášku. Máme skoro po pátý to akorát vychází. V čase úplně přesně. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a ještě jednou se omlouvám, pokud jste čekali někoho z ministerstva. Tak. Mějte se pěkně a třeba někdy zase. Na shledanou. Děkujeme.